Ne, tak no, mě to netrápí, ale mě vás líto, si říkám, kluk takhle nemocný, jeho škoda, dobrý herec, dobrý moderátor, dobrý muzika, mu se ubíhá k smrti. A nehledě k tomu, že ono to takhle pořád nepůjde. A teďko si představte tu alternativu, ke který směřuju, že nebudete moc běžet. Bude vás bolet noha třeba. To si nemůžu představit. Hmm? A proto jsem vás sem pozval dneska. Je to vlastně terapie. No, já jsem si řekl, že vás vylečíme. Tak vy jste jako v dětství nějak měl nedostatek místa, nebo se stala nějaká nehoda, nebo byl na vás hodnej nějaký běhavý strýček? Nebo... Hledal jste v dětství tu nějakou motivaci? Nebo někdo v rodině dosáhl výsledků v běhu? Ne. Myslíte, že to je takhle závažný? Jo, myslím, že to... Jo, jo. Až mě to bylo nápadný. Ve dvou inscenacích. To znamená, v kolik se asi vracíte? Po představení. No, tak plus minus. No, před půlnocí. Před půlnocí ve Činohrách, to je hrozně dlouhý. Tam zrovna hraju v představeních, který končí ve 10:45. To znamená, moje sestra, která hraje trošku jiná představení, tak ona mi volá, já už jsem z Břeclavy doma. A já říkám, nám začíná druhá půlka, že jo? No, ale sestra neběhá, tu nechte ben. No. A teďko vy teda přijdete kolem půlnoci domů a ráno zase kolem pátý vstáváte. No. Čili vy jste doma 5 hodin. Ano. Co dělá vaše paní? Myslíte jako zaměstnání? No, jako co tomu říká vůbec? No, je z toho nešťastná. No? No, teď je to strašný. Je. No jo, no. Ale no, už jsme spolu dlouho. Ona spí... Jo. A ona spí tvrdě? Jo. Čili ona ani nemusí vědět, že jste byl doma vůbec vlastně. Ale to tak často je, protože já přijdu, ona spí a odcházím a ona pořád ještě spí. No, teď jo. No a myslíte na to, co to pro ní je za život? Mít takovýho gondíka? A vy jste mě... Se ráno probudí a řekne si, byl tady, ne, no to je jedno. No. Bůh ví, kde běží. No. No, jo, no. Ale já ji zase pro něco jako doběhnu často, třeba pro nějaký dárky a... A to si může poslat kurýra nebo pošťáka nebo... Může, ale on stojí někde v zácpě, já tam doběhnu a jsem tam jako... A kdy, když nejste doma, běžíte ráno do rádia, pak běháte někde s kapelou, natáčení tohle, pak divadlo, kde by vás scháněla? To je tak bezohledný vůčiní. Myslíte? No. Ale já myslím, že to takhle krásně utužuje ten vztah. Jako váš k běhání na nejvíc, ale... No, jak ona k tomu, a když máte volno, tak si taky vyběhnete. No. No tak to je katastrofa. No ne, ale to já jí mám rád. To jste hodnej. To jste řekl hezky. No, no ne, ale co ona chudák má z toho života s váma, když vy jste doma 5 hodin mezi několika běhy? No jo. No jo, ale co teď mám teda, co mi teda radíte, co mám dělat? Já vám neradím, já se vás ptám. No jasně, já tomu rozumím, no. Ale máte ve všem pravdu, tak mi jenom řekněte, co teda mám s tím život. Takže já jsem to vzal za špatný konec, ten život. No ne, tak jako budete muset se mírnit s tím běháním. Zvykejte si na chůzi pomalu. Zkuste si mezi běhama dělat mezikroky. Chůze vás neuspokojí? Ne. Ta mě nebaví, to je strašné. Čili vy se s paní nemůžete jít projít? No, můžeme, ale my už to máme takový nacvičený, ona to už zná, takže já třeba někam jdeme a ona říká, já ti dám náskok. Jo. Tuhle jsem třeba běžel, jsme byli ještě v Rudný, tak jsem běžel z Rudný a měli jsme sraz ve Vysočanech a se synem, oni, že přijedou pro mě třeba na Smíchov. Já říkám, já vyběhnu, buďte tak za hodinku na Smíchově, to je v pohodě. A my se zdrželi. Mm-hmm. Tak jsem běžel a volám jim z invalidovny. Říkám, hele, už jako jedete. Ne, my jsme se ještě zdrželi, takže jsem doběh až do těch Vysočan. Ono to bylo 34 kilometrů. A oni tam potom se mnou přijeli a oni byli spokojení, já jsem byl taky spokojený. Já vím, to je jedna vysočanská historka o tom, jak jste byli spokojení, ale ona to takových má, je furt strašně. Ona to má každý den, chudák. Má, no. No tak co to má za život, jako, k čemu vás má? A jak vy to máte, jako? My jsme pořád doma oba. To není možný. My chodíme z pokoje do pokoje pěšky. A naopak mě Ivanka říká, ať jdu rychlejš, a jí říkám, že má menší nožičky než ona. Což je pravda. No je. No je, je. To je. Je.
Já mám menší nožičky, takže já chodím pomalejš a ona chodí rychlejš. A dělali jsme dřív to, když jsme spolu kdysi jako chodili a bydleli jsme na Vinohradech třeba u parku a šli jsme v noci domů, tak protože ona je větší, tak já jsem říkal, ty jdi klátivým krokem a já se budu tak cupitat vedle. Aby jsme z dálky vypadali jako standardní dvojice, taková jaksi silnějšího muže a slabší ty. Ale jinak my s tím nemáme problém, jdeme pěšky a já jenom musím trošku cupitat, no. Ale my neběháme jako takhle. A taky prostě to nebude pořád, jako... Nebojte, bude. Nebude. No nebude, tak je to... Vy necítíte nějaký opotřebení už teď? Kolik let takhle běháte? 13. Ne moc, já neběhám celý život. Já jsem nováček. 13 let? No. No, tak to bude finále brzo už. No ne, to... Prosím vás, říká se, že to tělo je dělané asi na 35. Dneska všema těma zdravovědama ho natáhneme na dvojnásobek, no. Nebo a něco. No ale ne s tím, že budete 13 let běhat. No to je jenom 13 let, to vám nějak nevyšlo po jako ty čísla, ne? Jste říkal, co jste říkal, 35 a 35 je 70? Já jsem řekl na dvojnásobek až víc, to je jedno. Ale nikdo nepočítal s tím, že někdo bude s těma orgánama pracovat takhle, že budete 13 let běhat. To i závodní běžec běhá třeba to a pak si za den zaběhne třeba 5 kiláků a tím končí a vy celý den běháte. Já jsem překvapený, jaký máte o mě strach? Mám, no. Já taky jsem z toho překvapený. Protože vy říkáte, že naběháte 400 kilometrů za měsíc. No. No to já najdu autem. A to auto je zhuntovaný za 3 roky. To je krám na vyhození. No ne, totiž víte, co tam bude, Dalibore? Vy nejste schopný si najít jiný hobby. To je tím, myslíte? Ale já... Jsme u toho. Aha. A jaký byste mi teda doporučoval no to hobby? Ten, nebo... No to ne, se nedobo. Ale hobby, já ne... A vy máte nějaký hobby? Mám. No. Plno hobby. No ale... Tak stačí to omezit, že si proběhnete ráno a večer a pak se budete věnovat jenom už normálnímu já, životu lidskému. Tak zapracuju, no, já no. Se nad tím zamyslím. A to vás jako nebolí trošku koleno nebo ne, tak? Fakt ne. Nic, šlacha ne? A chylo. Ne, šlaška, ne. No možná už je necítíte vůbec. Jo, to je možný, no. Oni taky ty orgány jako pak úplně se proměnějí tou námahou, takže je možný, že budete mít zdraví jenom nohy. Že budete úplně jenom nohy furt budou dělat. Vy tím něco myslíte? No nemyslím, ne, jsem si tak říkal, je to škoda, tak jste schopný člověk. Já jsem tam zachytil, vy někde říkáte, že nemáte ambice moc. Ne. Nemám. To je zajímavý, že někdo, kdo nemá ambice, furt běhá. To jo, ale já neběhám, jako já nejsem závodník. No já vím. Mně to jako je fuk vlastně. No vy jste tak vyběhanej možná, že už nemáte energii na ambice. Jo, takhle. Ale já vím, tak jako vy jste jiný člověk, že jo? Vy máte... Ano, zatím zaplať pánbu. Že mě by to uběhalo velmi rychle tohle. No, jasně, ale já tím nic ani jako nesleduju, nebo... Já vím, že tím nic nesledujete. Nic, to je jenom takovej běh, no. Života běh. No to rozhodně. No to, si tam trošku, mně to přijde tak, že by to mohla být škoda, že jo? Vy jste opravdu schopnej. Třeba v tom rádiu to děláte výborně. Co se smějete? No já nevím, děkuju, jste jako hodnej, ale... No, hrajete výborně, říká Ivanka, já Ivanka, to neviděl. To je Ivanka, no. Jasně. A když to říká ona, to bude pravda. Jako jinak to být nemůže ani. A vám tím běháním vám to kazím? Ne, nekazíte, ne. A jsem si říkal, no tak vidíš to, Gondík, takhle se ti líbilo to, ale on běhá, nikdo se na to neptá nikdy, proč tak běhá. Neptá. No to proto jsem si říkal, že se vás na to zeptám já. Ale vidíte, na to není žádná odpověď, no, takže... A do toho hrajete, že jo, co teďko jste točil? Co jsem točil?
No nebo co všechno, tak máte představení v Činoheráku, pak hrajete Fungeltu, no, Kriminálku Anděl. Kriminálku Anděl. Další, no, s kapelou hraju. S kapelou, ještě s tou kapelou, tam bubnujete, že jo? No. To je další vysílení. Je? Ale to je hezký. Jo, to je, no. Tam taky... No tak tam zatím to děláte v sedě, jo? No, to... U toho nástroje se sedí teda. No, no ne, tak, že u něj sedí ostatní jiná věc. Jo, jasně, jako, já vám rozumím. Si nejste na nervy z jo, toho, že... No, je to trošku. No, ale, no tak vidíte, co všechno máte za aktivity, tak jako nutkání k tomu něco dělat vy nemůžete mít, máte toho dost? No, ale zase víte co, ono to třeba, nevím, vy hrajete ve studiu 2, že jo? To je vlastně vaše divadlo. Občas, nebo no. Občas tam hrajete a tam je třeba taková krásná věc a to je takový velký herecký stůl, u kterého vy tam sedíte. Ano, nahoře. Ono to je vlastně v normální kavárně. Ano. Jestli to tam teda neznáte, tak vám to vysvětlím, je to tam moc pěkný. A ten stůl má pořád 24 hodin rezervaci. To znamená, vlastně by se tam nemělo sedět. Ano. No. A já jsem tam přišel, protože můj syn tam dělal v tom baristu a říkal jsem si, tak já tady sednu a taková strašně příjemná dívka ke mně přišla a říkala, jo, ale ten stůl je rezervovaný. Říkám, jo, jasně, já se jenom tady posedím, abych si dal jako něco k pití. A ona mi říkala, ale až přijdu herci, musíte odejít. Jo. No, no, protože tam vy nehrajete. Já jsem říkal, já až přijdu herci, nebojte, odejdu. Jo. Takže no, já ale jsem tam si... nehrajete. Ne, tam nehraju, no, jo, takže tam nesmím sedět. No to ona nemůže vědět, že jste taky herec, když jste z jiného divadla. Ona zná jenom ty herce z toho jo, divadla. Jo, takhle. Já jsem si právě říkal, že ji třeba zaujmu aspoň tím, že jsem tam přiběh. No, rozumíte? Tím nezaujmete už dneska nikoho. Nikoho, ne. Přiběhnutí, odběhnutí nic, jako. Mm-hmm. Ani když proběhnete okolo, nikoho nezaujmete. Běhání je úplně vyhaslý. Jo, to je mrtvá disciplína. No tak běhají všichni, jste si nevšim? Všim. Všichni mají sluchátka? Hm? Vy taky? No, na to, když povídám si, tak jo. Já tam u toho řeším spoustu věcí. A už jste viděl někdy poraženýho tohle běžce od auta? Viděl jste ho? Jak leží a z toho se ozývá jenom. Jsou ty sluchátka. Jo, to jsou ty sluchátka. Protože oni se nesoustředějí, neslyšejí, ten provoz nesledujou a pak leží. To jo, ale to já zase jako sleduju, ale ono se během toho rodí strašně moc myšlenek v hlavě třeba. Jo. No, to je paráda, tam se vymyslí jako hrozně moc nápady nějaké. Nápady. I během toho povídání. A vy nemáte stejně často realizovat, protože furt běháte, takže co s nápadama? No, tak občas během běhu se dá něco vyřídit, no. No vyřídit, jo, ale jako realizovat nějaký nápad to u vás není jen tak, protože vy pokud neběháte z práce, kterou máte jaksi zadanou jako herec, no tak nemáte, kdybyste to vymyslel, protože zbytek času proběháte. No jo. Já jsem se na vás tak těšil a vy mě takhle strašně trápíte. No, já jsem si řekl, že je na čase, aby vám někdo pomohl. A říkal jsem si tomu Daliborovi, to nikdo neřekne. Tak vy jste tady byl před rokem, nebo? No, to je díl asi, no. No, neřekne. Takhle Adelka na mě trochu křičí. Jo. A jako... už teďko je ve fázi, jakože to už je jako nepříjemná na mě. Jako co křičí? Všechno. Já dostanu za to, že jsem tady v těch botech strašně vynadáno vodní, že? Jo, no má trošku pravdu, no. To jsou běžecký boty, že jo? Já vím, ale život není jenom běh. Já vím, je ne, to no. Běh, ale ne jaksi úplně konkrétně takhle. No. A vy jste v tomhle jste pořád asi v tom běžeckým, že jo? Ano. No, protože běžci jsou pořád v tom běžeckým. No, to je nejjednodušší. No ale, a co děti? Děti? No. Jako myslíte? No vaše dítě. No ty neběhaj. No a co tomu říkají? Jako mluvili o tom s váma někdy? No taky jsou na mě nepříjemný. Jsem jediný, kdo je na vás příjemný a mluví s váma? No. O tom problému, ano, jo? Ano, to je pravda. To je pravda. No tak si zkuste dát závazek, že třeba nějaký hodiny během týdne nebudete běhat. Třeba odpoledne od 2 do 4 neběhám. A co budu dělat? To nevím. Čekat na další běh. Jo. Ono vám to uteče, nebojte jo. Se. No.
Uteče, no, no. To je krásný slovo, mimochodem jste použil. No to proto jsem ho použil. Jo, hezky, hezky, krásný. Ano. Ale to vám uteče, ale tak jako musíte si pomalu zvykat na to, že budete muset zvolnit, jak se říká, zpomalit. A vám hrozí, že si rozvrátíte celý život s rodinou, s dětma, se ženou, jenom poběžíte. A pak už ani to ne. To už nerozvrátím, ne. To už je ne, to už je tak rozjetý ten vlak, že... S tím nejde, no. Ne, ne, už bych nic nerozvracil. Ale... Ne, ale tam ještě to vyžaduje určitou empatii, jak si k tomu typu té osobnosti. Nebo člověk se musí nacítit samozřejmě, proto vlastně i ten výběr hudby probíhá v moment, kdy se seznámíme, no. Kdy já vlastně vidím, jo, tak ona je taková a taková, ale samozřejmě nevyberu nějakou hudbu, která se k ní nehodí, že jo, která by prostě mi neevokovala jí, takže všechno ty choreografie a ta hudba se vlastně přizpůsobuje té celebritě. No. A takhle, jak vás poslouchám, vy asi poručíte dost, ne? Já jsem takový poručník. No. Že jo? Ale tady můžete, Dario, říct svobodně, cokoliv chcete. Já vím, já jako poroučí hodně, no, je to tak, já nemám co zapřít. Poroučí hodně, ale jako je hodnej, on se snaží. Zajímavý. No, aby jsme se nedostali k nějakému tanečnímu násilí. Tak. Ne, ale tak je tam to, že ten člověk to neumí a ještě má nějakou, jaksi, nějaký psyché, který může být odlišný od toho vašeho. U vás teda, jste takový razantní, no tak... A to já možná jako působím, ale právě mi právě přišlo, že když nás jako vybrali společně, tak tam ta harmonie byla právě v tom výběru, že věděli, jo. Že já mám ten cit pro tu hudbu, Daria taky, to divadlo tam je, Daria taky divadlo, že vlastně potom se jako s činnost sedne. To je on pravda. Tím to umí. Tančíte i v divadle, že byste dostal za to tu tálii. Ano, přesně tak. No, no a tak úspěch ohromný, u vás dvojnásobný a budete teď dělat takový, že budete dělat nějaký taneční vystoupení. Tak budeme dělat taniny na plesech. Jo, obrazíme pár plesů, uděláme tancovačku, vypijeme tři lidi zvařáků. Akorát Dara si vybrala všechny choreografie, které mají nějaký rekvizity, jakože stole a tak. A já říkám, hele, to asi úplně nemůžeme tam vzít stůl prostě taký rodině tak aspoň jednou, tančit na stole. Že jo, tam můžeme něco takového zařídit, bylo by škoda nezatancovat si paso. Takže nože bychom tam vytahli. A co byste z toho měl nejradši z těch tanců? No to paso dobil bych si strašně. Mě hrozně mrzí, že jsem tam tak trošku spadla na tom stole, abych se to hrozně chtěla opravit. Aha. Takže to bych chtěla, on to byl takový fakt můj oblíbený tanec. Jo. Takovej úplně. Jsme viděli potom u toho vyhlášení. Jo, no, já jsem nějak tak se nemohla odprostit od té role, od té energie a pak jsem takhle koukala na ty porotce a vůbec jsem nesouhlasila s tím, co mi říkali. No a to je správný. Jo. To je správný. A co vy, Dominiku, tak vy, když takhle pojedete někam dělat nějaké vystoupení nebo něco, tak vy budete zase určovat, nebo to budou ty tance, co jste tančili? Ne, budou to právě ty tance, které diváci znají ze Stardance, protože většinou to je potřeba, to chtějí, že? No. A není čas stavit nic nového, takže my jsme rádi, že použijeme to, co už máme. A my jsme tam měli hodně takovou tu přírodu a bylo to takový meditativně. To byl závěr. Jo. No. Freestyle. Co vám líbilo? Jo, Ježíš Maria, Dominik to v podstatě udělal pro mě ten tanec, takže mně se to líbilo hodně. Já k němu mám velký vztah k tomu tanci. Jo, že to je spojený s tou meditativní přírodou. No, prostě s přírodou je to něco takového. My jsme právě poukazovali na to, že ta příroda je křehká. To vlastně byla hlavní myšlenka té choreografie, že příroda je úžasná, kouzelná, ale křehká. Takže to byla vlastně ta hlavní myšlenka, kterou doufám diváci pochopili, o co nám šlo. Ne, tak jo, ono tam samozřejmě má působivost silnou, protože ten tanec ve spojení s hudbou a tady s tím vizuálním doplněním, tak to na lidi působí, ale vy jste taky působili oddaně jaksi v rámci toho tance, ale pak jsem někde četl, že to bylo taky proto, že vy jste tak jaksi tou přírodou zaujatá. Jo, já mám hrozně ráda zvířátka a lesy a louky a cestování a všechno vlastně, takže jo, já k tomu mám hodně blízko. No tak to je hezký, že vám to Dominik tam takhle nachystal. Na jedný zkušebně zavřený bez oken, takže ono to samotný o sobě. Proč máte zkušebnu bez oken? To nevíme. Asi, aby na nás nikdo nekoukal. No ne, ta hned udělá. Že ono se možná ještě dozvíme tu pravdu, ale... Co se tam odehrávalo, aby Dalia tancovala. No ne, zkušebna bez boka mě přijde hrozivý. No je to strašný, jako nepříjemný. A dvakrát denně?
A hlavně tam je problém s klimatizací, protože jak tam nejsou okna, tak se tam nedá jako přirozeně větrat. Ten vzduch je hrozný. V té klimatizaci jsou určitě hroudy prachu. Vždycky, když jim zavoláme, aby to zapli, tak to začne smrdět tím spáleným prachem. No jak tam chcípají ty bacily. No, přesně. A pak se divíme, že jsme nemocní a bude tam hrozná zima, nebo je tam hrozný horko. To vypadá, že to je spíš mučírna, než tančírna. No, ale tak povedlo se to. No a teďko si ještě dáte teda pár tanečků takhle, jak si v rámci vystoupení. Těšíme se na to. Což je hezký, ne, že když už se člověk takhle nadřel, takže to pak může i uplatnit a lidem se to líbí. No hlavně ten vztah, který vlastně ten Bruk se vytvoří u nás, tak aspoň jako se neutne hned. Jo. Že tam je prostě nějaký... Počkejte, s tím vztahem opatrně, vy jste ženatej, ne? No jasně. Máte dítě, ne? Mám dítě. No tak se nehrňte do nějakých vztahů. Jako. Ale tak vztahy jsou v pořádku. No, ale tak tohle je přátelský, kolegiální pracovní vztah. Je to fakt intenzivní, takže prostě my o sobě v podstatě víme už skoro všechno. Jo, no, to jsem zvědavý, co vaše paní řekne tomuhle vašemu vztahu. Ta to ví samozřejmě, protože to tak prostě... Jo, no tak ona se to podívá, ona vám pak k tomu řekne svoje, ale ne, tak to chápu. A druhá věc je, ono nic tak lidi nespojí jako úspěch. To je další věc. A hlavně procházet si i tím stresem. A my jsme v té nady generálce vypadli milionkrát, jo? Protože to zkoušíme, takže tam ty emoce lítají, říkám, taková pračka. Prostě člověk je šťastný, nešťastný, bojí se, pak zase musí pracovat na nové věci, takže tam je trauma z toho, že prostě mu to nejde. Tak zase no a když jste si začali říkat, že by to možná ještě... My jsme si to nezačali říkat nikdy. Jste vždycky po každém kole byli spokojený, že jste postoupili. Jo. No, bylo to, vlastně ano. O to ještě to je, že vlastně jsme to pak počítali. No. Čili po každém kole dobrý a teď se budeme soustředit na to další. Pro nás bylo vždycky takový, že po každém tom kole jsme si řekli, protože jsme začali trénovat ten další tanec a plus jsme načali kousek ještě toho, co by nás teoreticky mohl čekat, kdyby náhodou. A pak vlastně ten druhý tanec nám začal se tak hrozně moc líbit, že jsme si říkali, ježiš, to by bylo hrozně fajn, kdyby jsme si ho mohli zase zatančit. To by byla vlastně hrozná škoda, kdyby to neklaplo a pak jsme z toho měli hroznou radost, že to teda můžeme zatančit. Jo, že je to další kolo. Jo. No to já teď si Ivankou odtancovávám ten zbytek doma. No ona se hrozně těšila na pasu, říkala, zatancovala. Ale pak říkala, že když to viděla, že byla ráda, že na to nedošlo. Tak máme s Ivankou takový zvyk hlavně včas odejít. Jo, jasně, no. To je ale strašně dobrá vlastnost, kterou hodně lidí neumí. Proto nikdy někam ani nepřijdeme. Jo. Ale... Ne, ale vy jste tančila předtím někde? Já jsem jako malá chodila na baletní přípravku. Jo. A jinak ne, nebo jako na škole jsme měli nějaký tancování, ale bylo to takový, jako no. Ta machruje, přitom porazí kdejaký gondík. No a Dario, tak vy se teď budete trošku věnovat tanci, ale jinak svýmu hraní, že jo? Já doufám, že jo. Já teda dám si teďkon odpočinek delší trošku a pak se doufám vrhnu zpátky do herectví. No ale myslím, že určitě vám to pomohlo jaksi psychicky, mentálně. Určitě jo. Já jako jsem každá výhra takový... pomůže. Asi jo, ale ono... A i to, jak, jako co jste prožila. Nejde o tu výhru tolik, jako spíš o ten proces, co... Ale to byl. Neříkejte tak zase, ono lidi... Nebo jako, ježiši, samozřejmě, lidi se nadřou jako muly a jsou poslední. Já jsem šťastná, že jsme vyhráli, samozřejmě je to jako velká věc. To je krásný. Ale, vyhraje jenom jeden. No, tak musíte to přijmout a žít trošku jako vítěz. Taky. Tak jo, fajn, děkuju. No, dobře. To k vám patří, jo. To jste si vyhrála vy, že jo? To ano, samozřejmě Dominik možná bude mít takový připomínky, že na to měl nějaký vliv. Ale tak jasně, že měl. Já bych se nenaučila sama tancovat. No to je jasný. No. Ale to nikdo. Ale tak ta proměna celkově prostě, ty živáky člověka naučí strašně moc. To je pravda taky. Protože se otrká, naučí se pracovat s tou nervozitou, naučí se pracovat sám se sebou a vlastně ještě s tím druhým. V tom tanci je důležitá ta harmonie. A vlastně to porozumění v tom páru, takže to si myslím, že si se naučila krásně. A ještě mě řekněte, když také tančíte a to a teďko ona třeba by to mrvila trošku, jo, a bude živák, tak děláte nějaký posunky nebo něco? No, v živáku potom už ne, na generálce kolikrát dělám hodně posunky, ale v živáku moc ne, ale jsem tam... A dýchej a vysouvej nohy pořádně a zpevni se a lokty nahoru a hlavu tam a tohle tady. Jsem tam nějaký jako výraz
Jo, jo, jo. Jo? Jo, jo, jo. Ale potom na tom živáku to nejde, no. Jsem tam takhle udělám třeba potouběž teďko, nebo paťák, že jo, dokonce přemysl to slyšeli. Ale hele, to zase bylo jinak. Já jsem tě poprosila, ať mi řekneš, že tam je ten paťák, abych na něj nezapomněla. Takže vůbec byl tam. No byl tam a nakonec jsem ti říkala, že jsme to ani nemuseli říkat, že jsem si to pamatovala. Ne, ale on člověk vůbec netuší, co tam je všechno potřeba dodržovat, to je strašné. No. Propínat ty nohy a ramena a všechno, ono je to hrozný. A mě potom má člověk jenom 4 dny na to si naučit 2 tance. No to je hrozný. A to je prostě minuta a půl, potom třeba, když ten tanec je rychlejší, tak hrozně kroků, že jo. A teď do toho koordinace rukou a různý změny. Teď a tam Dominik jsou tam těch kroků dává hodně. Jo. Takže byla hrozně silná řada letos. Letos tam fakt byli tanečníci, to nebylo jako, že by tam se nějak jako plazili. Plazili. Já jsem třeba měl hrozný problém, a to bych toho docela rád využil, jestli byste mi to mohl jako odhalit. Jak říkáte ty pohyby, Honzo, no. Nebo ty různý, jako, jak bych to řekl, pozice, jo. Tak já jsem tancoval s Alicí Stodulkovou, to byla taková jako menší, naprosto perfektní tanečnice a při valcu, mi ona pořád říkala, jak to špitání mě inspirovala, říká, já ti vůbec necítím. To Dominik říká taky často, no. Že to, a to pozor, a víte, co to je za pozici? To je to tak zvláštně, jako stojíte a vlastně máte ten rám, že jo, a je to trochu dolů. A musel jsem tam dát to stehno. Je no. Asi jasný kam. To je první, co já dělám si tam. No to jo. Já začínám tím, že tam dávám stehno. No, jsem tam to stehno. Ale víte, co to je za strašný pocit, kdy ta Alice drží to moje stehno a říká, je to málo, musíš to tam víc jako... No, ho máte vyběhaný, no. Ale... Ale já jsem tančil jenom účelově kvůli seznámení a první, co ta holka říkala, tě hrozně moc cítím. Protože já ji chytil jo. A zásadně plouvil, nějaký poskakování metry od sebe mě nezajímalo. Opa. Stehno a jedeme. Geniální. Proto se na to taky vyptávám, protože já netušil, že tam může být tolikle předpisů. Ramena tohle a tohle a na patu a propínat ty kolena a takový. Na to všichni nadávají, na propínání těch kolen. Ne. Já ho můžu propnout koleno, ale už se nevrátí. No, propnu a je to definitivně, je to žofre. Tak to je dobrý na standard. Na standard je ideální, že ve standardu se nepropínají kolena úplně. Tam se nepropínají, takže se standard to by bylo tak pro mě. A pak mám věc, kterou já moc obdivuju. Jo. To je divadlo. Divadlo, jo. Britský. Samozřejmě. Muzikál, divadlo. Čím to je? Čím to že je? Že to je tak dobrý. Jak to, tak je to tím, že to Britové vymysleli asi. Ale divadlo tak. Tady je taky dobrý. Tady, moc dobrý. No ale čím to britský, ten muzikál, a to je vynález Britů. Máme tradici, no. Samozřejmě, ale ta tradice také je mezinárodní. Mezinárodní. Ano, ano. Máte tady v Praze Hamlet. Jo, to my se díváme, co se v Británii hraje, to my sledujeme. Ale také v Londýně díval jsem se na hru Václava Havla. Na Václava. My jsme malinko hůř placení, ale jinak taky jako to sledujeme. A my, když jedeme do Londýna, tak vždycky jdeme do divadla. Mm-hmm.